Vidite, sad su sami sam izdata. O čem bych psal, kdybych měl kam, tak píšu vám, pane Hrabal. A je to k narozeninám, jsme mu to dali v roce 74, myslím. Kolik mu to bylo? Asi 60. No. Jak si myslím, všichni, jak si měli za nepřítel nebo odpůrce ten režim, s kterým jsme jak si zápolili. No, tak. To nebyl větrný mlýn, to byl skutečný mlýn, který se nás snažil semlít. No a my jsme se mu snažili prostě uniknout, případně mu ty zásečného nějakým způsobem podkopat. Tak ono dneska, když Otrček tak mluví, tak je to taková, je už to jako dávno vyčichlej příběh, jenom Otrček, když ho tam pozvali k výslechu, tak nikdy jste nevěděl, co bude, jestli si vás nechají, jak dlouho to bude trvat, jak se budou chovat, co Čeku můžou, co o něm můžou vědět, co, jak doufám, nevědí a jak. To byla ta největší otázka a oni samozřejmě se snažili dát najevo, že vědí strašně moc o člověku, co dělá. Ale z toho, co na mě vytahovali, se viděl, že nevědí nic. Pač to byly naprosto nepodstatné věci, které na mě donášel jistý člověk, o kterém už jsem pak pochopil, kdo to dělá. A to byly nepodstatné záležitosti. Takže velmi často, když oni se snaží dát najevo, co vědí, tak z toho jsem pochopil, že nic nevědí. No. Tak to byly takový to byly souboje, ale takový souboje bez boje. No, tak. Všecko ten režim v těch 70. 80. letech už daleka nebyl ten režim z 50. let. Jo, tam. Ale ne každý dokázal najít sobě tu sílu tomu zdorovat. To víte, že ne. Jako menšina lidí, oni tak, jak si Češi mají takovou tradici, spíš se tak jako proplout a protahovat, než čelit. Těch lidí, který skutečně čelil, byla nepatrná menšina. Ani mezi ní se nepočítal, byli lidi, kteří skutečně byli ochotni jako jít i do kriminálu a tak. To, já nevím, co káže rozum, no tak člověk se nechoval vždycky rozumně totiž, no. Tak takhle, člověk má určitý třeba zásady, na kterých mu záleží a podle nich se chová, i když je to z hlediska ostatních nerozumné. To je otázka, co je rozumné. Rozumné je zachovat vnitřní integritu například, i když se to vnějšku je velice nerozumné chování, pak se dostáte do trvalých průšvihů a ztratíte zaměstnání a jste furt, a volají vás k výstechu a jste furt na hranici, že vás pošlou do kriminálu. Že jo? Takže to z hlediska většiny lidí není rozumné chování, ale je to z hlediska vaší integrity, je to rozumné chování. Takže lze říci, že za určitých okolností je boj s větrnými mlýny rozumným činem. No pokud to nazveme větrnými mlýny, tohle, no to byly sakra skutečný mlýny. Takový strojový mlýny to byly, ne větrný.